Zuzana je 10 let vdaná. Zpočátku byla šťastná, ale během posledních let se všechno změnilo. Její manžel dělá všechno proto, aby zůstala sama s dětmi doma. Díky tomu se vzdala svých přátel, svých zájmů a dokonce přerušila v velké části i kontakty se svojí rodinou. Na nátlak manžela se po skončení mateřské dovolené nevrátila do práce. Cítí, že se postupně ocitla v zlaté kleci, ale neví, co s tím. Mirek ten je zase stále více nespokojenější. Propadá návalům vzteků a uvědomuje si, že je to vždy po návštěvě u jeho starší sestry a jejího manžela. Trpí tím celá rodina, rád by s tím něco udělal, ale vůbec neví, kde má začít. Víte, co mají tyto dva lidé společného? Oba je zasáhla systematická vztahová manipulace. Já se jmenuji Pavel. Já jsem Livěna. A od roku 2018 se intenzivně zabýváme tématem vztahové manipulace. Začali jsme blogem, napsali jsme několik úspěšných e-booků a nakonec jsme zveřejnili online kurz Škola umění kontramanipulace. A nyní na přání našich studentů jsme obsah aktualizovali a vydáváme ho pro vás v knižní podobě. Kniha vás naučí nejen, jak se účinně bránit manipulaci, ale jde i hodně do hloubky. Ukáže vám, proč se vůbec obětí stáváte a jak v hlavě změnit své mentální nastavení. Takže na vás čeká více jak 400 stránek tohoto důležitého a zajímavého tématu. Kniha je výsledkem našich osobních zkušeností se vztahovou manipulací, našeho intenzivního studia, kterému jsme se na posledních 6 let věnovali, a také zkušeností z mnoha rozhovorů a konzultací se studenty naší online školy. Níže si můžete přečíst recenze naší knihy Nekrmte své upíry, osvojte si umění kontramanipulace od prvních čtenářů a prosím vás, podpořte její tištěné vydání tady na Hiditu. Děkujeme. Les saisons défilent sur la palette des espoirs, du rejet printanier au silence de l'hiver. Chaque teinte palpite d'une vie obstinée, perçant l'obscurité des esprits obtus. Lumière incomprise, ancrée elle de l'âme, tu portes au-delà des abîmes du doute. Dans tes reflets, une essence se dévoile, vulnérable mais indomptable face au jugement. Lumière enfin comprise, tu perces les préjugés, dissipant la brume des idées reçues. Un nouveau langage de couleurs s'éveille, parlant au cœur longtemps resté sourd.